Zdravím u dalšího videa. Minule jsme si ukazovali, jak se udí, nebo jak já udím, nebo jak jsme se pokusili vyudit kapříka bez udírny. Video se hodně líbilo, tak to jsem moc rád. A já navážu na tohleto video opět s rybou. Zase tady mám kapříka. Mám tady takovýhle filety s rybou kapříků. Ačkoliv to třeba moc nevypadá, měli 50 cm, takže taková, no, prostě takový kapříci, no, obyčejní. Jsou vyfiletovaný, jo, to je vidět, stažený, vyfiletovaný. Jak se to dělá, to vám ukazovat nebudu, protože to si můžete podívat na video, kde to ukazuju. Je to video, kde udím kapra v normálně klasické udírně, jak se tam dělají filety, tak to jsem vám tam ukazoval, můžete na to podívat. Já z těchto ryb chci udělat rybí, kapří, škvarky. Samozřejmě škvarky ze sádla to nejsou, je to prostě jakoby taková imitace, takový prostě, ani to možná nemá moc společného jakoby se škvarkama, ale říkám tomu tak, protože jsou to na kostičky nakrájení kousky masa. Hrozně moc je to dobrá věc. O tom, že ryba je zdravá, to si asi nemá cenu nějak o tom dál rozebírat, i když tyhle škvarky budu dělat v oleji, budu je dělat ve friťáku. Friťák moc nepoužívám, ale tyhle škvarky jsou k tomu nutností. Jedině, kdybych to dělal na pánvičce, tak bych tam tak jako tak musel dát toho oleje velkou spoustu, nebo sádla, ale sádlo zase po vychladnutí samozřejmě jakoby udělá, nesteče tak dobře jako ten olej z toho masa, takže to sádlo by tam potom udělalo takovej povlak, prostě není to dobrý. Jo. Takže budou to rybí škvarky, kapří, jak si to nazvete, to už je jedno, z vyfiletovaného kapra. Teď si prostě jenom nařežu tu rybu na nějaký prostě kousíčky. Tadyhle, co byly žebra, tak nemám kost vůbec žádnou, takže to rovnou takhle můžu oběct. Jo? A z tohohle udělám nějaký prostě kousky. Jo? Asi tím způsobem. Nakrájím na kostičky. Jo, můžou být i trošičku větší, nevadí. Tady prostě vím, že tady žádná kost není. Tak, tady už kosti samozřejmě jsou tam malinkatý kůzky. Já jsem vlastně, jestli si dobře vzpomínám, já jsem vám říkal, že to video, kde se kapr filetuje, je tam, jak ho udím, ale to jsem asi řekl špatně. Je to ve videu, kde ukazuju kapra bez kostí. Jo? Takže to se omlouvám, snad posloucháte celý video, tak abyste se pak nedivili. Takže tady jsou ty kůzky v tomto zbytku masa samozřejmě větší. Nakrájím si to zase na nějaký kostičky, tak, abych přeřezal ty kostičky, které tam jsou. No, a ty se následně potom v tom friťáku prostě upraží do měka. No, tyhle to, co mám prostě s tou kostí, tak budu dělat prostě ty kostičky jakoby nepatrně menší než tam z toho od těch žeber. No, tady jsou ty kostičky, jsou, když na ně šáhnu, to je krásně i sebe slyšet. No, takže ty prostě teď přeřežu. Tak to bylo krásně slyšet, jak jsem přes ně jel. Tak, a ty dva kousky jsou bez kosti. Nebo s minimem jenom, nějaký kousíčky tam zůstaly, jenom okrajový. Tak a tady to mám přeřezaný, tak teď zase udělám trošičku menší, aby se mohly ty kosti vypražit. Tak, tímhle způsobem si připravím zbytek kapru, takže tím vás nebudu zatěžovat. Vypneme kameru a až to budu mít hotový, tak zase si povíme, jak dál. Kapříka mám nakrájenýho na kostičky.
Teď ho dám do friťáku. Důležitý, důležitý. Nesolit. Nesolit, v žádném případě nesolit. Protože potom by to maso jakoby se nedrželo by pohromadě. Jo? Takže hodit ho tam prostě takhle jenom nakrájený. Samozřejmě pěkně osušený před tím, že jo? Jo, aby to prostě pro nějak to. A ještě jednou zdůrazňuji, nesolit. To se všechno udělá až potom. Jo? Takže já to tam takhle nějak takhle dám. Samozřejmě rozehřátý, že jo? Jsem blíž s tím, tam je vidět. Tak. Všechno se mi tam najednou nevejde. Tak na dvakrát. Tak. Malinko si mi jenom také jakoby proklepnu, aby to neměli spojený, slepený. No a budeme fritovat. To celý. Žádná věda to není. Až bude vyfritováno, dochutíme si to, pochutnáme. Tak, škvařečky jsou hotové. Pojďte na tu barvu, že je to pěkně dozlatová. Necháme to trošku okapat. Tak je to teda hodně broucí. Tam pak nám druhou várku. Tak, škvarky jsou hotové. Některý se malinko přilepili. Se dá nic dělat. Tak, a jak jsem říkal, je to vlastně jenom čistý maso bez jakýhokoliv koření. Já si dám teď to koření dám. Já mám třeba rád grill, jo. Něco prostě, něco takového. Takže to prostě posypu, že jo. Nezapomenu osolit. Tak, pěkně promíchat. Vlastně nám to pěkně do toho vsákne. No. Můžete si tam dát pepř, můžete tam prostě dát úplně všechno, co vám chutná. Jo? Teda to je prostě, tady se fantazii meze nekladou. Tak a takhle by to mělo být v pohodě. Jo, aby, ono, kdybyste tam tu sůl dali na začátku, tak prostě z toho bude kaše. Jo, takže jak je krásně ty škvarečky. Já to nechám trošičku vychladnout a zavolám Elišku a budu ochutnávat. Já mezi tím už budu ochutnávat sám, protože já už na to hrozně moc těším. Tak, kapříke, vystydlej. Eliška, už jsem mi do toho hrnula, už to chtěla ochutnat. Ale myslím si, že už to někdy Eliška jedla tohleto, jako grundel jsme dělali, to je podobný. Jo, takže Eli, šup do toho, už by to vystydlí mělo být. Dobrý. No, jasná věc, že to musí být dobrý, jo. Prostě kapřík, je to rybička, jo. Místo bramburku, že jo. K televizi si sednout a tohleto baštit. Jsou tam kosti, jsou, ale vůbec o nich nevíme, protože jsou upražený, jo, takže tak, no. Takže takovýhle šparky, když prostě chytnete nějakou rybičku, nebo dostanete někde, nebo si koupíte, neváhejte, vyzkoušejte, koření si dejte, jaký chcete, hlavně nezapomenout, že solit se musí až prostě po vyndání z toho friťáku, nebo pokud to budete dělat na pánvičce, nevím, no. Ale když to budete dělat na palmice, budete s tím muset občas zamíchat a pak je velká šance, že to maso se jakoby rozpojí, prostě nebude, že pohromadě. No. Tak jo, takže já děkuju za to, že jste tady se mnou vydrželi a doufám teda, že se vám video líbilo. Mějte se krásně.